Chorvatsko! Ty nemají kopce ani hory. Co nemají kopce ani hory? Že Chorvatsko nemá kopce ani žádné hory. Ale má moře! Nevím, co budeme robit. Má moře! Konečně moře! Slaná voda! Já už jsem koukal smutně i do toho, když Denisa vařila těstoviny. Viděl jsem slanou vodu teplou, už jsem úplně slintal, tak konečně jsem u ní. Honem rychle jdeme na Bobláskovou pláž, parádní, mezi olivovníkama. Zase u moříčka. Až po vás. Možná víc, na 90 frame per second. Asi vlezu do vody. Nejsou žádný turisti. Že nejsou tady turisti u pramenné řeky Cetina, která zase vyvírá z díry 115 metrů hluboký. Cetina Izvar se to volá. Jak se to řekl, jak volá? Cetina Izvar. Cetina Izvar. Ukážeš mi ten nový trik? A chodíčka, a jdeme. A hop! Tak. Pěkný. A co ještě umíte? A ještě jedno, hop! Thank you.
No a dneska na Pagu. A proč právě na Pagu? Na ostrově Pag? Protože to ostrov, kam nemusíme jít trajektem, tam vede most. A je to tady parádní. Denisa! Zamávej nám z Pagu. Židli. To vůbec není pravda. My tady máme totiž jenom nějaký to. My tady máme jenom nějaký smutný dny. Viď? Nemáme smutný dny? Co? Jsem zlej? Že tě chci zabít? Chci se tě zbavit? Že to priznávaš. Já se ptám. Takže jsi... ak by som zmizla, ak by som sa nevrátila, tak aspoň každý ví, čo sa stalo. A co sa stalo? Si ma zabil. Čo bych toho měl? Že sa konečne ma zbavíš. Aha, proč bych to dělal? Lebo už máš plné zuby. Ale to není pravda. A Denisa se chystá lézt cestu na počest svojí maminky, která se jmenuje Maria. Takže jdeme na cestu Maria. No a domluvili jsme se, že když jí nevyleze, že nebude obědvat. Je tak? Tak co to tvoje paklenický dobrodružství? Byla to strašně těžká cesta, myslím si, že nějaká šestka nebo sedmička. Jo? No a na prvním. Na prvním. Na počest máme, viď? No. Máry. Kdyby chcem zdať, tak nemůžeme. Přesně. A keby, že dojdu síly, tak to člověk musí dolézt. Mm-hmm. Každá cesta by se mala volat Mária, aby bylo všechno vylezené. To jo. Maria 1, Maria 2, Darabošová Maria, Maria Daraboš. Člověk by se hned věc snažil. To jo. Takže 3 plusky ještě oncajtuješ, Denisa, jo? Samozřejmě. Kde jsme? Paklenice. U Vinetua. Celý den jsme dneska klimbili. A ještě povedz každému, proč máš naopak tričko. Nerobej naopak. Už je čistý rom zevnitř. Ten byl teda hodně rychlej. Včera jsme čítali komentár na Park Fortniteu, že někomu se přihodil
prihodilo to, že zaparkovali na mieste pri mori a že im psa uštipol had a ten pes zomrel ešte v ten deň. Že si musíme dávať pozor. A boli sme kedy? To bolo tiež včera, ešte predtým, než sme si prečítali tento komentár. Predtým sme išli, išli sme do vody, to bolo predtým. Išli sme do vody a tam bol had. Ale obrovský černý had. Dnes jsem se pak bála jít zpátky, tak jsem ji vzal, vysadil na koně a riskoval jsem holej život, abych ji zachránil. Aspoň raz. Aby jsme dostali v Chorvatsku pokutu. Parkujeme tady. Pejvalim military pointu. Ču na ty mraky tam vzadu, vidíš to? Ty vole, tak to je brutál jako blázen. Tamhle jsou skály, na kterých jsme byli teď před chvilkou lézt. Jako špůní jako blázen. Tak jsme zapíkli kolem 12. Už je druhý, půl druhý. Tak to jsme nezvěděli, kde jsem čekal. Jsme na ostrově Krk. Je to tak? A co jsi našla? Ukaž toho takový ten... Jo. Ukaž toho motýla. A našli jsme večeři. Doufám, že se to medli. Ale aspoň jak bychom zomreli, víš, a nevěděli by na to přijít kvůli čemu, tak... Jo, ty blbci sežrali mochomůrku, tak proto umřeli. No? A ještě vedle nás zaparkovalo super auto, viď? To je naše budoucí auto. Jo. A to je, prosím pěkně, tady je Trandík, jo? A tady je ten druhý Trandík. To už je pořádný povoz. S tím už se dá určitě i do Afriky. A s tímhle taky! To by člověk nevěřil, jak dlouho vydrží takový provizorní řešení, co jsme udělali tenkrát na gardě, zkrácení hadice. No, mě to zase bouchlo, ta hadice, vytekla nám chladící kapalina, dal jsem novou hadici, blbý je, že nemáme dostatek vody, tak budeme muset první co hned jet pro chladící kapalinu, no a tohle je všechno, co máme. Tak snad to bude stačit. Ale bouchlo nám to na blbém místě. V Chorvatsku na rychlostní komunikaci. Borci kolem nás jezdí 110. Což není úplně ideální. Jsem si tenkrát v Itálii říkal, naivně jsem si myslel, že když tu bolavou část jako odříznu, že už to spuchřování se nebude dál šířit, ale to se šíří jako mor. No nic. Tadle už je opravdu na odpis. Naštěstí jsme měli novou, kterou jsem si vzal sebou. Sice má úplně jiný tvar, ale docela tam pěkně sedí, takže možná tadleta nebyla originální. Dolejem vodu a jedem. Co říkáš? Aha, jo. Tak jsme zjistili takovou věc. Hodinu jsme to tady opravovali a nikdo nezastavil. Tak jsme si říkali do budoucna, že bychom normálně zastavili takhle na dálnici. Dali trojúhelník a normálně spali. Kempili prostě na divoko na dálnici. Nikdo nezastavil. Nikdo se nedivil. Tohle je vlastně premiéra našeho trojúhelníku.
V životě jsem ho neměl vyndanej. Krásně, krásně fungoval, nikdo do nás nenaboural. Tak tohle je západ slunce na Istry. Víte? Istry. Je to správně? Pasta na zuby. Už tady posledních pár dní cucáme z pasty. Poslední molekuly. Jo, ale tohle není ten... Tohle není ten vodotěsnej, viď? Kutrál. Ten asi nebudu máčet. Co to je? Tak. Co to je, tyjo? Já vygoogluji. A takhle vygoogluji. Abych měl co dát na konec videa. A utekli jsme, počkej, špinavá kamera. Utekli jsme z Chorvatska, kde jsme se skrývali. 16 dní. 16 dní dokonce, bez pokut. Hrozila nám každý večer pokuta 1000 korun. No a zvládli jsme to bez ztráty kytičky, takže jsme ve Slovinsku a už jedeme do hor. Už je dobré, jdeme do hor. Ani natáčej kopečně. Vypni to.